V neděli 17. března o 14.30 v multifunkčním centru v Hlinsku pořádalo středisko volného času Pohoda a Pohoda Cool ve spolupráci s pohybovým studiem Sluníčko již pátý hlinecký dětský bál. Hlinecký dětský bál je každým rokem jednou z největších pohodiáckých a sluníčkových akcí za sezónu a pořadatelé mají radost, že se každý rok zlepšuje nejen po materiální stránce a zajištění, ale přímo úměrně se zvyšuje i počet účastníků, což všechny velmi těší. Letos napočítali dokonce přes 600 kluků a holčiček a ti všichni se bavili a užívali si pohádkové taneční odpoledne téměř 3 hodiny. Při sluníčkové show se nikdo nenudil, v sále bylo stále plno, děti tančili a řádili o 106. Kdo si chtěl od tancování odpočinout, mohl se občerstvit, zaskákat si na hradě jménem Pohodáček, vyrábět v dílničkách nebo si pohrát v koutku. Malé děti skládaly veliké dílky pucle, bavily se u dřevěných stavebnic a skládaček nebo stavěly komíny z obrovských kostek, kdy stačily 3 a už byla věž vyšší než kluk nebo holčička. Každý účastník také mohl na bále zanechat svou stopu v podobě dlaně natřené oblíbenou barvou a otisknuté na plátno. Malování na obličej si také nikdo nechtěl nechat ujít a tak se sálem pohybovaly nejen krásné masky, ale i originální a zajímavé veselé tvářičky. Děti čekala tombola se zajímavými cenami, míchané dětské koktejly i fotokoutek, kde se mohly nechat zvětšnit pro vzpomínku na krásně prožité odpoledne. Obdivovaným hostem byl také klaun Bublino, který vytvářel překrásné bubliny. Nejen děti se do bubliny schovaly, Bublino zvládl schovat do bubliny dokonce i Míšu Sodomkovou a opravdu nádherné představení pobavilo děti i dospělé. Během bálu se rozdalo přes 300 diplomů, 500 lízátek, 5 kilo bonbónů a 100 cen a to vše jen při sluníčkové show, kterou podobně jako celé odpoledne moderovala Káťa Kábelová a o hudbu se postaral sluníčkový zvukař Péťa Sodomka. Kolem 400 cen pak mohly děti vyhrát v tombole, z toho 11 cen bylo hlavních. Pátý dětský bál se vydařil a na další velkou akci sluníček a pohodářů se můžete těšit ještě před začátkem letních prázdnin, kdy vás čeká další z profilových pořadů.